přátelé a kamarádi, dneska je 25. července 2018, jsme v Košicích a půjdeme se podívat do místního dinoparku. Za náma vidíte vchod a nápis. Tak pojďte. Tak pokud chcete, můžete jít s náma. Jdeme na to. A tady si můžete prohlédnout, tady je pokladna. To je ta vstupní brána, to se bývá na všech dinoparcích stejný. Tak, půjdeme dovnitř. Ještě máte mapu dinoparku.
Yeah,
Přátelé a diváci, toto je vše z prohlídky Dinoparku v Košicích. Tady na Slovensku jsou akorát ty dva. Je to v samotné Bratislavě a tady. Takže aspoň jsme prozkoumali místo, do kterého bychom se asi hned tak nedostali, ale díky tomu, že jsme tady poblíž na dovolený, tak jsme to taky zkoukli a prostřednictvím nás už jste se mohli podívat na to, jak to tady vypadá. Je to jako docela zajímavý a pěkný, že ono? Ano, ano. Takže se mějte pěkně, dávejte lajky a zase se uvidíme brzy. Mějte se pěkně a ahoj.